Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Kdo si myslí, že zvířata myslí jenom na sebe, tak se pěkně plete. Dnešní video vám ukáže spoustu nebezpečných situací, kdy hrdinská zvířata zachránila lidský život. Nevěříte? Tak sledujte až do konce. Bík. V Indii žije muž jménem Imran, který chová dobytek. Za kamaráda má však velkého býka, který mu při prvním náznaku potíží přispěchá na pomoc. Myslím si, že u lidí vyvolá větší strach než takový pes. Podpořte moji tvorbu odběrem, nic vás to nestojí, nepřijdete o žádná videa a navíc mi tím uděláte obrovskou radost. Díky moc za podporu. Macy. Němečtí ovčáci nebo dogy jsou přinejmenším dost velcí na to, aby se prali, ale co mají dělat malá plemena? Toto je Macy, nebojácná fena yorkshireského teriéra, která dokázala zahnat velkého predátora. Během procházky v Torontu na ní a její desetiletou paničku Lily zaútočil kojot a Macy nezbylo nic jiného než bojovat. Po incidentu byla Macy naštěstí včas převezena na jednotku intenzivní péče a uzdravila se. Tygr. Nestává se často, aby člověk viděl tři druhy velkých koček v jednom záběru. Ještě vzácnější je vidět, jak jedna z nich zachrání člověka před tou druhou. Jen se podívejte na to, jak leopard vystartuje po nic netušící muži a tygr toho leoparda jednoduše zastaví. Leopard si chtěl možná jenom hrát, ale i tak to mohlo skončit špatně. Sandy. Dalším zvířetem hodným titulu hrdiny je záchranářský pes Sandy. Jednoho dne Sandyho 88letá majitelka odcházela z domu a zakopla. Přestože nebyla zraněná, tak nedokázala sama vstát. Naštěstí byl v té době poblíž sanitární pracovník, kterého se stará paní všimla a požádala svého psa, aby pro něj došel. Sandy okamžitě přiběhl k muži, začal štěkat a nakonec ho dovedl k jeho majitelce. Tomu se říká pravé přátelství. Kabang. Jednoho dne se psí hrdinka Kabang proslavila téměř po celém světě. Byla obyčejným zatoulaným štěnětem, když se jí na Filipínách ujal muž jménem Rudy Bungal. Když jí byly asi 3 roky, Rudyho dcera a její sestřenice přecházely silnici a málem jí srazila motorka. Kabang naštěstí dívky ochránila tím, že vyskočila na rušnou silnici. Kabang byla při nehodě vážně zraněna, přišla o nos a horní čelist a téměř nikdo nevěřil, že přežije. Bangalí odmítl nechat uspat, ale neměl dost peněz na druhou operaci, kterou potřebovala. Dobrovolníci se o tomto případu dozvěděli a podařilo se jim vybrat hodně peněz na její záchranu. Operace v hodnotě 27 000 dolarů byla provedena ve Spojených státech amerických v roce 2013. Kabang se brzy vrátila ke své rodině a žila plnohodnotný život obklopena svými blízkými. V květnu 2021 sice Kabang zemřela, ale byla pohřbena ve městě Zamboanga na Filipínách a na její počest tam byla postavena socha. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.